A zdravím vás lidi, já jsem Dr. Sleep a se mnou tady je kdo jiný než Monkey MC. Čau. Kdo jiný, no. Monkey MC je tady proto, protože se nám stala taková nemilá věc. My dva jsme zničili omylem spawn. Ty jsi ho zničil, nesvadě teda mě. Byl jsi u toho, takže i ty jsi ho zničil. No jo. No a v tomto dílu zničíme následky a něco tam nového postavíme. Postavíš? Postavím. No, ano. Přesně tak. On vlastně nemá OPčko, takže nic tam nemůže dělat, takže je to jenom za trest se bude dívat, že? No, bohužel. No, takže my se portneme na spavu a ještě vám ukážeme, co se stalo. Ty jsi to video nevydal? Ne, nevydal. Škoda. Ty jsi mi ho neposlal. Poslal? Neposlal. Žeš? No, takže tady byl kdysi maják, teď tady je toto. To je jako fakt. Promiň. No, takže... Prostě, já jsem si řekl, že by bylo dobré Monkeyho zapálit, takže on se portl na spavon a já jsem dole. Tady byla kdysi voda, ještě je tam furt, jsem to tu zapálil. No a akorát on se odpojil a najednou to tu všechno schytlo. Samo, že? No od toho zapálení, ale... Jo, takže jsi to vlastně všechno zapálil ty, že jo? Ano, ale ty za to takže můžeš... Takže vlastně nemusím být teď, že ani. Ty za to můžeš, že si do toho nespadl a neuhasil jsi to potom. Jo, jasně, no, jasně. Takže za to můžeš ty. Tak fajn. Ještě aby ne. No, takže... Já to teď zničím, bude to ve formu timelapsu. Nebo ne, za kamerou. No a potom tady něco postavíme, jo? Takže zatím. Čau. Takže dámy a pánové, spavn už máme zničený a teď kopeme písek, aby jsme udělali sklo na nový spavn. Přesně tak. Takže toto byla taková malá vsuvka, abyste věděli, že to doopravdy kopeme. A že nemáme kreativ nebo tak, jako sice máme opa, aby jsme mohli stavit jedno spavnu, ale neděláme to přes kreativ, jo? Blbe, co děláš? Ještě jednou. Že co? Ještě jednou, pojď, Jackets. Pojď. Jackets. Ne! Dej mateřskou lásku kaktusu. Tak jo, počkej. Wii! Ne, počkej. Vás taky písku by zmizli. A jo, no. No dobrý, takže my se s váma zase loučíme, tak jo. Monkey? Co je? Co potřebuješ? Zůstaň stát. Tak jo. Furt natáčíš? Jo, furt. A sakra. Zůstaň stát. Fuck, měl ses rozloučit. Aha, tak čau. No, hurá. Tak jo, dámy a pánové. Písek už máme natěžený, no vlastně nemáme, zrovna mi došel. A už jsme zase na spavnu a já tady dělám takovou skleněnou kouli, ve kterým bude spavn. Takže já jdu zase natěžit písek a snad mi to vyjde. Takže zatím čuste. Takže jo, dámy a pánové, skleněná koule už je hotová. Teď už jenom do ozdobím kolem spavnu a udělám ještě jednu věc ve spavnu a spavn bude hotový. Takže já myslím, že bychom i mohli to už nechat zaplé, protože snad už hodně věcí tady nebudu měnit, jenom nahoře zničím ještě tento blok, tak hlínu zničím, tady pozbírám hlínu. No, tak to nechám dopálit, aspoň budu mít sklo. No, a tady. Jo, tady to udělám. Uděláme skleněnou ohrádku. Thank you.
Jak vidíte, už celkem dost lidí tady hraje, za což jsme rádi. Zrovna jsme tu tři. Co? To je normálno. Za chvíli tady nikdo nebude, tak jako pokud byste chtěli tady si zahrát a pokud vás už Šauzi neodmítl, tak napište. A tady by mi... jo. Jinak, jak vidíte, takže Monkey tady už se mnou není, vykašlal jste na mě. Není na kamarády, že jo? Za to ti nedám ten... Za to mu nedám odkaz na jeho video, na jeho účet, kanál. No, pojď. Sice ho asi už mnozí znáte, ale to je jedno. Pojď za mnou, ovečko. Jo, a vidíte, růžová ovečka je tu. Ne, zůstaň. Fuj. Jo, a máš to. Je to růžová ovečka od přírody, jo. Tady byla schovaná už snad 3 týdny. A tak jsem si řekl, že by bylo dobré jí sem dát, tak jsem jí sem dal, že jo. Tak proč by ne? Sakra. Ještě ji tady hezky zaskníme, aby tam nikdo po ní nic neházel, nebo aby někdo nezabil naši ovečku. No, a ovečka... A ovečka, no. Takže, to by bylo, a teď přemýšlím, jestli bych... Ne, hej, sem nebudu dávat nějaký ty podlahu. Zde bude tráva a jenom tráva. Jo, dáme si home a půjdeme si pro bony a stromečky a zasadíme pár stromečků. Jo, kostičky máme, teď ještě stromky, tak málo stromů. To už to je blbý. Nikde jinde? No, tak aspoň zebereme to, co máme, ty 4. Myslel jsem, že my toho máme mnohem víc. Bony a sem si dáme stromeček. Ne, tak nedám. Sem. Taky ne. Tak ale no tak. Prosím. No. No jist, tak kašlu na to, bude tady k normální ten, bude tady podlaha, prdím na to. Takže já udělám tu podlahu a budu tu hned za chvíli. Takže jo, jsem tu zpět a jak vidíte, trochu víc se to tu zmínilo. Za prvé ovečka má trochu více prostoru a vidíte, že jsem nakonec neudělal celou podlahu, ale... Je to tak přírodní, aby ovečka se cítila, jako by byla na svobodě, ale není. Ne, ne, ne. Odteď jsem zvolil, že růžová ovečka je náš maskot. Tady můžete vidět, že zavírejte, aby náš maskot neutekl. Mám, je to na všech dveřích, takže prosím, abyste to dodržovali. Jo, vidíte, že je to jednoduché vejít, zavřít. Tady ještě můžu zacpat tuto díru. Já myslím, jako já jsem měl strach, aby na nás nevystartoval ochránci zvířat v Minecraftu, takže jsem mi udělal větší prostor. No, ještě bych mohl udělat na druhé straně ty chodníček. Donate heru. Ta lopata už tolik vydržela, že už nevydrží všech. To, dokonce to dokopat. Tak nic, tak to uděláme ručně. No, popravdě jsem měl v plánu, že tento díl udělám Nether portál a že to nějak hezky vyzdobím, ale
Bohužel jsem musel spravit spawn, jsem ho zničil. S pomocí rampík, rampíku, ne, s mankým. Pomocí mankyho. Vlastně on to zničil, já ne. Jen aby bylo jasno. Takže to by bylo. Takže dnešní úkol jsme splnili a to by asi bylo pro dnešek všechno. Nevím, jak to bude dlouhé, asi krátké, nebo já fakt nevím, ale pro dnešek bych... Co to je? Co to bylo za zvuk? Slyšeli jste to? Že by se něco z netheru portlo? Tyhle, já jsem se teď trochu i málem zechcel. Strachy. No nic tu není. Hej, doufám, že jste to i vy slyšeli, protože je úplně husíku, že co to bylo pro boha. Tak. No hej, tu nic není. Tak co to sakra bylo? No nic, tak já se s váma loučím pro dnešek. Já vím, že to bylo trochu divný díl, ale nemůžu mít vždycky nejlepší díly na našem kanálu. To by bylo už dost divné, že jo? No a takže já se s váma loučím. Když tak něco napište do komentáře, jak se vám tento díl líbil nebo nelíbil. Když tak dejte lajky a pokud nemáte odběr, tak dejte odběr. Tak jo. Já se s váma loučím. Čau, čau.